Vítám vás ve Skibi a rádi bychom vám představili to nejlepší. Tvoříme. Máme, Kláry, něco? Máme tady perfektní sady. Do it yourself. Je to taková řada od Jacka, která už má asi 30 různých titulů. Tak my jsme se tady vybrali dneska tuhle tu galaktickou sadu, kterou ti teď názorně předvedu. Ty si vlastně sestrojíš tady tohle. Poznáš, co to je? Pistole. Je to vesmírná pistole, potom si můžeš sama i dotvořit nálepkama a zastřelit. Děkuju, když přežiju párty s pistolemi a jsem romantická duše. Tak tady máme takovéhle něžné romantické lucerničky, kde vlastně my si děti si složí a slepí tu lucernu a perforují, dělají tam ty perforace šídlem, kterými potom proniká světlo z té přidané LED svíčky, která je tam vevnitř. A působí to všechno velice efektně, hlavně v příšeří. Půvabné. A když jsem duše praktická? Tak tady mám skvělou sadu zapejkací v troubě pro praktickou pečící osobnost. Ano. To jsou vlastně takové smršťovací folie, které se vybarví podle šablony pastelkou, potom se to dá do trouby a vlastně zapeče se a ta folie se smrskne asi na čtvrtinu své velikosti. Takže vlastně potom ten výsledný obrázek vypadá, jako kdyby jsme ho vybarvili pod mikroskopem. Takže další dárek z párty. Děkuju ti. Není zač.